SZ. V. ABV. Nevej. Začíš to. Zopakuj to, já jsem tě špatně slyšel. Čamuko, mluv. ABV. Forever. SHK. SHK, pičo. Bovden. Nekula dělinka těší. Bovden, nekulika, děši. Nej, co? Olgoj chorchoj. Olgoj chorchoj. Olgoj chorchoj. Chorchoj Olgoj. Vy si sem děláte běžte do piče všetci, vole. Jeden, druhý, třetí, běžte do piče všetci, vole. Všetci čtyři, vole, jak jste tady. Olgoj, zahoď, hej, to zahodím, vole. Nejkolikatější. Co? Nejkolikatější. Nejkulinka chuditější. Olgoj. Olgoj, chorchoj. Olgoj, Olgoj. Chorchoj, Olgoj. Taková ta piča, co má tu tlamu s těma zubkama, vole. To je spát, čau. Je, paří, vole. Já ti dám mrdat, vole. Hej. On má co, Nokia 95? Jo. Je to bitka? Ne? Není to bitka. Já jo. Jestli ty zbiješ, já zbiju tebe. Já ho nezbiju. Já zbiju tebe. Já mu ten telefon zahodím. Já zbiju tebe. Ty nezbij? Ty mu zahoď. Dobře. Hej, když mu šláhnu z telefonu. Tak já tě zbiju. Dobře. Já jsem říkal, že si měl nějaký šátek. Chorchoj, vole. Hej, běž do piče, netoč to, vole. Hej, běž do piče, netoč to, vole. Hej, buzerám to. Hej, netoč to. Já to netočím. No to vidím, ty vole. Hej, Baník pičo forever, vole. A zkuste říct něco jiného, vole. Ne, kulika, děši.